V sobotu 27. února se v kulturním domě Příbram uskutečnil společenský charitativní večer Kiwanis klubu. Součástí večera bylo vystoupení takzvané předtančení Akademie Latina Příbram. Spolu tančíme 2 roky, necelý 2 roky a samostatně jako tančím já 5 let. Ano. Tak asi 2 a něco. Na plese také vystoupily příbramské mažoretky. Součástí večera byla soutěž o krásné ceny a také dražba obrazů. Více nám o tom prozradila organizátorka plesu. Tak obrazy se vytěžily zhruba kolem 8 000 a stejně jako všechny peníze, které získáme na této akci, budou rozděleny konkrétním dětem. Seznámíme se s rodiči, s dítětem, zeptáme se, co potřebuje. V loňském roce jsme například autistické dívce koupili notebook, který potřebovala na speciální programy výukové. Zaplatili jsme hypoterapii chlapci, který potřeboval trošku se zdravotně vylepšit. A tak toto vždycky děláme, že nikdy neposíláme peníze na nějaký účet, ale vždycky je to pro konkrétní dítě, takže všichni, kteří nás podporují a kterým samozřejmě velmi děkujeme, tak vědí, kde přesně jejich peníze skončí.